tomu zápasu našli ste nejakú chémiu medzi sebou alebo nejaký recept na sandwich? A dneska sme si hlavne řekli, ať začneme prostě hrát dobře od začátku, protože tady v té budově to není jednoduchý, což se nám to podařilo. Přesilovky dneska, naše první lajna přesilovková, dali 3 góly, že jo? Takže to hodně pomůže a když jdeme do kabiny po první třetí za sebou 3-0, tak samozřejmě dobrý pocit, ale co se mi líbí na našem týmu bylo, že jsme prostě hráli dál agresivně a dávali jsme víc gólů. Strhni mikrofon pro Mariana Čete. Čakali ste, že budete takto rýchlo viesť v zápase 3-0 po prvej tretine? Ne, tak to určite ne. My sme hlavne chceli hrať agresívne ze začiatku, byť na puku, dobrý forček, nedali im šanci, nedali vôbec místo ve stredním pásmu, co sa nám podařilo. Samozrejme, tie 3 góly v prvej tretine vždycky pomôžou. Pak sme hrali trošičku uvoľnenejš, ale jak som říkal, moc sa mi líbilo na našem týmu, že za stavu 3-0 po první třetině jsme prostě hráli dál naplno a nepolevili jsme. I když dali gól, tak jsme hned odpověděli. Výborný zápas dneska, ale je to jenom zápas jeden v play-offu, po jedno, jestli to 1-0 nebo 7-2, takže samozřejmě podíváme se na video a budeme se snažit být lepší v příštím zápase. Oni a tady v té budově hlavně, že oni mají dobrý ten forček a samozřejmě, když mají dobrý forček a dohrávají nás, tak fanoušci jsou hlasití a oni z toho berou energii, ti hráči, že jo? Takže to se nám podařilo limitovat naši obranci a útočníci dělali výbornou práci, pomáhat si na založení, na breakoutu a nedávali jsme jim moc příležitostí, aby dohrávali souboje, aby ti fanoušci se do toho nedostali, aby nedávali energii těm jejím hráčům, takže to se mi moc líbilo na naší hře dneska. Aký to je pocit znova hrať v finále po tej celoročnej trápení a behaní? Niekto myslím řekl, že to je 100 něco zápas už, to je docela síla, ale teď se jde na doraz, teď už to je úplně jedno, jestli to je zápas 105 nebo 20 nebo 1, teď se jde na doraz a každý tam nechává prostě duši a že to jde vidět z vrchu, jak prostě borci padají po hlavách do střel. I hráči, u kterých se to moc nevidí třeba v sezóně. Pastr dneska měl výborný blok v první třetině, takže takhle prostě musí hrát všichni. Můžeš poslední ještě něco o Zdenovi Chárovi? Zdena Chára zrovna sedí za tebou tam. A jak s ním hrát? Jo, je to samozřejmě super, že on má tu hokejku strašně dlouho a je strašně zkušený a při tom oslabení on to tam diriguje ze zadu a blokuje všechno. Takže je to taková ta údržba tam vzadu, hlavně při těch oslabení hraje fakt super, takže musíme jen tak dál.